Takže tentokrát přišly na řadu konečně tvářenky. Vidíte, že vypadám trošku mrtvolně. Mám na sobě tady ten dermakol. A ten je hrozně zajímavý. Přišel s návodem. Který make-up přijde s návodem. Strašně šíleně kryje. Přijde mi, že je trochu mastnej. Takže opravdu vypadám jako mrtvola. A to je vlastně taky důvod, proč se používají tvářenky. Protože prostě, když si dáte make-up, tak veškerý jakoby pigment, který ten obličej má, tak ten make-up vezme. Což je samozřejmě taky účel toho make-upu. Ale na druhou stranu nic se nemá přehánět, takže potřebujete takovou tu přirozenou barvu tomu obličeji vrátit. A na to jsou právě nejlepší ty tvářenky. Tvářenka je věc, bez který asi bych nikdy, skoro nikdy neodešla z domu. Protože opravdu pak vypadáte jako mrtvoly. Je pak strašně moc vidět, že jste namalovaný. Já jsem zastánce toho, že každému stačí doma jedna tvářenka. Barva tvářenky je, bych řekla, více či méně hlavně na vás. Nejde podle mě říct, že někomu nesluší tato růžová, někomu zase sluší tato růžová. A že když máte, já nevím, malý oči, že musíte mít tuhle růžovou. Je to spíš o tom, jakoby jak se malujete. Že k výrazným očím zase úplně výrazný tváře ala Marfuša z Mrazíka zase nebude úplně to nejlepší. Tak podle mě s čím to má, jakoby, bych řekla, co jsem já zatím poznala, největší spojitosti s barvou vlasů. Já jsem člověk, který často mění barvu vlasů, respektivně aspoň za poslední dobu často měnil. Když jsem třeba byla zrská, tak jsem používala hodně teplý tvářenky. Já jsem byla taková ta medovo-oranžová zrská a k tomu se hodily právě jakoby teplejší tvářenky, který zase jsem si dlouhou dobu myslela, že nemůžu nosit, protože jsem byla blondýna. A jiná než teď, jakoby ještě víc jakoby bělejší. Nebo tak jakože světlejší. A měla jsem zářivě růžový proužky. Taky to úplně nejzářivější růžou, kterou si umíte představit. Teď to, když jsem měla tady takhle ty dva proužky, tak jsem zase nemohla mít jinou tvářenku než studeně červenou. A nemohla jsem mít, nebo studeně růžovou. A nemohla jsem mít prostě nějaký broskvový a podobný věci. Takže hodně je to spíš o barvě vlasů. Teď třeba s tímhle s tím, s tady s tou zvláštní blond, tak s tou můžu mít úplně cokoliv. Podle mě jako hnědovláska, černovláska, prostě tmavovlásky obecně taky můžu mít asi úplně cokoliv. Myslím si, že vám v klidu stačí teda jedna tvářenka, která bude třeba líp pigmentovaná. Vy se s ní naučíte pracovat tak, že toho dokážete dát jak málo, tak i jakoby víc. Já vám ukážu jenom tak jakože tvářenky, co mám. Jinak pokud chcete nějakou tvářenku a máte třeba velkou paletku stínů, tak klidně použijte ty stíny. Ta tvářenka se o těch stínů liší jenom podle mě tím. Nebo nevím o tom, že by tvářenka se měla nějak lišit od stínu. Ničím jiným než tím, že ta tvářenka je prostě takhle veliká. Zatímco prostě ty stíny jsou v dobrým, v lepším případě jenom takhle veliký. Tady do tohohle z toho se vám ten štětec krásně vejde. Do tohohle z toho už hůř. To je podle mě jediný rozdíl mezi tvářenkou a stínama. Já vám ukážu tuhle tvářenku, ta moc nebarví. Když jako opravdu do toho půjdu, tak to tak moc nebarví. Dělá takovej, trošičku se leskne. Je to teda od stín Tickle Pink od Elfu. Tam se to udělá takový hezký nevinný podtón. Na té tváři úplně ideální, na takový ty výrazné oči, na celý černý kouřový oči, tak tohle je úplně super. Pak mám, když jdeme teda k těm tmavším, prosím vás tvářenku, kterou nevím, jestli někde někdo dělá, je to Miss Sporty. A vypadá přesně takhle. Tahle barva je něco mezi tou teplou a něco mezi tou studenou. Je to takováhle zvláštní červeno-růžová. Je tady cena ještě ve Francích. To si kupovala moje máma někdy, když jsem byla malá, když jsme jezdili za babičkou do Švýcarska, která tam bydlela. Takže tak. Vidíte, že aspoň vidíte, že tvářenky vydrží fakt dlouho. Pak tu mám tvářenku z H&M. Ta barví docela dost.
Vidíte, že je daleko oranžovější, daleko teplejší. A má takový lehký lesk. Je tak jako příjemně kovově leskla. Tohle je teda odstín Dazzling Peach. Potom mám takovouhle úplně zářivě růžovou. Tohle to jsou teda stíny. Vidíte, že jsou, ty jsou úplně jakoby barvinkovsky studeně růžový. Ale i jako tvářenka se prostě dají voní. Když se vezmu jenom tak s lekaštěcem, tak se krásně dá. Jo, tohle je od BH Cosmetics a je to Warm Mate jednička. Pak mám ještě od BH Cosmetics ještě teplomatnou šesku. A ta je trochu podobná týmy Sporty. Ta teda zase taky moc pigmentovaná není. Já jdem takhle po to, ona je trošku víc oranžovější. Tak to je taky strašně fajn tvářenka. Tady mám tvářenku od Rimmelu, vidíte, že je hodně tmavá. Já ji používám spíš jako na konturování, hodně ze spoda má krásný studený šín. Je taková hnědo-červeno tmavá. Strašně zvláštní barva je to. A jmenuje se 131 Madeira. Jo, dělají se ještě krémové tvářenky. Já mám od Narsu Penny Lane, ale tu tady teď nemám. Tak to se dělají i krémový, nebo třeba například ten Multiple od Narsu. Tak ten, když si dáte takhle na tvář, chvilku počká, ten se z toho stane prakticky pudr, vezmete jenom nějaký štětec a trošku to s ním rozmáznete. Tak je to úplně fajn. Já si myslím, že stejně nejlepší jsou ty pudrové tvářenky, protože prostě stejně ten obličej prostě potřebujete zapudrovat. A v momentě, kdy tam dáváte něco tekutýho nebo krémového, tak to zase potřebuje zapudrovat. Takže mně to zase jako tak skvělý nepřijde. Ale jsou i dobrý krémový tvářenky, který to nepotřebují. Ale pokud nemáte tvářenku, tak se dá použít i klidně rtěnka. Normálně na prst a to jenom tak jako, že kdyby bylo úplně nejhůř. Já si vezmu tady tu svoji strašně starou Miss Sporty. Nějaký štětec na tvářenku, takovej. Či po případě něco takového. Vezmu. A kam dát tu tvářenku? Je strašně moc způsobů nebo na možností, kam jí dát. Buď takhle dolů, jakoby takhle ze spoda na tu lícní kost, jako konturu, takhle jakoby na tu kost, rovně, kolmo, ne nahoru, to určitě ne, takhle na tu kost a záleží, jak moc dopředu půjdete, nebo jestli to dáte jenom takhle sem, což někdy dělám na, jakoby radši. Hlavně když spěchám třeba, tak prostě to dám spíš jenom tak dozadu, protože když tam to bude jakoby méně precizní, řekněme, tak to až tolik nevadí. Ale dej se dát opravdu až úplně sem, někdo to dává vejš, někdo níž. To záleží hodně, hodně na vás. Já si teda vezmu tu tvářenku. Já ji dám tak jakože klasicky, takhle jakoby od toho špičku až tady dozadu. Hlavně ji musíte mít dobře jakoby rozmazanou, nemůžete tam mít úplně nějaký šílený schod barvy. A kdyby to bylo moc, tak vezměte štětec na pudr a takhle dozadu to krásně vymažete a zimíte. Tohle by mělo tomu oblečení vrátit zase trochu života, že by neměl být tak mrtvolnej. Což po někrycím make-upu teda leckdy může být. Tak já myslím, že to by bylo ke tvářenkám asi všechno.